další zápas dnešního večera. MMA do 77 kg, 3x 3 minuty. V modrém rohu, 180 cm, 77 kg na váze, 4 zápasy, 1 vítězství a 3 porážky. Za Slovensko, Adolfi BJJ Mumene, pod trenérem Šimonem Jouškem, Adam Kováč! V červeném rohu, 192 cm, 77 kg na váze. 2 zápasy, z toho 2 porážky. Za výkonní Čechy a fajti v rychlém nad Nižnou pod trenérem Filipem Bendou, Pavel Šafář!
pojďte oba palce do třetího kola. Thank you.
Zápas museli rozhodovat až bodový rozhodčí. Jednoznačně 3-0 na body za Modrý roh Adam Tomáš. Soupeř 0-2, ale hodně potrápil. Byl hodně nepříjemný, hodně ty ohrozovatými týpy, který zalízeli pod žebra. Jak to pro tebe bylo nepříjemný a jak se na to rádi? Teda to bylo o tom, že super byl dlhý, ťažko se k němu dostával, ale jsem rád, že jsem si poradil. Tak, trénujeme i postoj, trénujeme komplexy, čiže išli jsme zápasu vyhrát. Adi, děkuji.